pojď, stůj, pojď rovně. Rovně, pojď, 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 pojď rovně. Pojď, malilinko doprava. Dobrý, pojď rovně. Doleva, doleva. Doleva, doleva, stůj. Stůj, 45, doleva. Tak, rovně. Rovně, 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 stůj. 45 doleva, rovně, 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 stůj. Doprava trošku, tak, rovně. Rovně, ještě pomalu, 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 stůj. 90 doprava, teď jdeš mezi, počkej víc, doleva, doleva trošku, doleva, ještě, ještě kousek, ještě kousek. Ještě kousek. Ne, už. No, pojď pomalinku, pomalinku, no. Dobrý, stůj, stůj, byl dotek, nebyl, dobrý, tak jo, doleva, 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 ještě kousek, dobrý, rovně, rovně, trošičku lehce doleva, rovně, můžeš jet, neboj, jeď, jeď, ještě kousek, jeď, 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 ještě kousek, dobrý, doleva, doleva, rovně, pojď, podel mantinelu. Pojď, pojď, neboj. Neboj, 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 stůj. A toč se 90 stupňů doleva a jdeš na branku přímo, tam budeš mít hokejku. Pomalu, neboj, zohni se, nenarazíš. Branku jsem našel. Hokejku ne? Vidí tam máš, ne, si do ní koplu už. Počkej, tam, no, pojď rovně po kolenou. No, a doleva, tam je někde hokejka. Dobrý. Tak na ledě, pojď, stávej. Doprava, doprava, no, takhle obejď si to. Pojď, pojď, pojď. Doprava, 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 doprava ještě. Nebo doleva vlastně, já ti říkám doprava, doleva. Rovně, rovně, polož hokejku, vole. A teď se otoč doleva, a doprava teda, promiň. Tak, a před, kousíček dopředu, kousek. Tak, a teď tam máš před sebou puk. Ty vole, nemůžeš kvedlat, když ho nevidíš, že po zemi jezdí, ne? Se ho hledal. A zpátky, doleva, doleva trošku. Tak, a dopředu, dopředu. No, a teď tam backendu ho někde, kousek od backendu. Pojď dopředu víc. No, teď. Ty vole, ty se ho nedotkneš, má. Pojď ještě kousek, nahoru, dopředu, dopředu. Dopředu a doleva víc. A dopředu, kousek. Ještě kousek, ještě kousek. No, teď ho máš na backendu. Počkej, zpátky, teď bouchni do backendu víc. Ještě, tak. A branka je přímo za tebou. Ještě, ještě, dobrý, ne. Tak. Nemám puk. No, ty vole, ty si zase máš ho pod nohama. Tak, tak, teď ho máš na backendu. Zpátky dopředu, kousíček. Kousíček, teď na backendu. A můžeš, ne, tam není branka. Branka mu máš po, úplně po levé ruce. Nemám puk. Tady ho máš. Pole, branku máš za sebou máš branku, vyjdeš od branky. Aha. Na backendu ji máš. No, takže pojď, takže když dělám tak, tak je gol? No, po, no pojď, zkus to. Nemám puk. Nemám puk. Zase zůstat. To je fakt jak na ledě s tebou. Pojď, dopředu. Dopředu, máš ho na backendu teď. Tak no, jo? Jo, můžeš. Je tam? Je tam. Tady za mnou, pojď rovně. Rovně. Pojď rovně. Ještě rozjeď si, vole, plácačka musí být vole, pořádná. Pořádně, pořádně. Co musíš, ty máš strach, ty víš, že ti... Ty mi nevěříš, že?